Zdravím vás, přátelé, chovatelé králíků. Já tady v králičnici tady mám nějaký výskyt myxematózy. A já jsem si uvědomil teďka, že já tady mám některé králíky ze spojení, kde třeba samice byla očkována, nebo samec byl očkován, nebo byli oba očkováni. A některé králíky tady mám ze spojení, kde neproběhlo u těch jejich rodičů očkování žádný. A já jsem si teďka uvědomil, že bych to tady mohl takhle jakoby si projít a popřemýšlet, jak jsem tady ty králíky postupně vyřazoval, jestli tady třeba by se nenašel nějaký vztah mezi králíkama, který měli očkovaný rodiče, a mezi králíkama, kteří měli neočkovaný rodiče. Tak, všechno to začalo, ta myxematóza, tím prvním králíkem, ten byl vlastně tady. A pro tady tyto dva kotce, co tady byly ty králíci, už tady není žádný teda, jo? Tak patří tadyhle ta cedulka. A tady to bylo spojení Máša a AKčko. Ani Máša, ani AKčko není očkovaný proti ničemu. No a tady to teda vypuklo. Ale musím říct, že ty králíci tady nejsou hlavně proto, protože já jsem je vybouchal preventivně spolu s tím jedním králíkem. Potom další výskyt byl, mám dojem, buď to tenhle kotec, nebo tenhle kotec. Jo? Ale jak odsaď, tak odsaď jsem nějakýho vyřadil. To znamená, tady to je bělka a AKčko. Bělka není očkovaná, AKčko není očkovaný. No, odsaď podívejte, jo. Odsaď zmizelo hodně králíků, jo. Prakticky tady zůstaly dva. Támhle ten jeden králík, jo, ten je odinut. Ten patří támhle, ten je támhle z toho kotce. Takže tady byli neočkovaný rodiče a šlo to do háje všechno. Tadyhle ta cedulka první, to je MI8 a hypnotizér. Oba dva králici očkování. Ta cedulka patří pro tyto dva kotce. Tady jsem sice jednoho králíka preventivně vyřadil, ale víceméně jsem tady zlikvidoval nějaký králíky, nevím teďka kolik, ale zlikvidoval jsem je kvůli tomu, protože tady bylo 5 králíků. Tady bylo taky, jo, 4 králíci, myslím, že tady bylo. Takže já jsem tady chtěl uvolnit místo, oni už byli velký, jo, už měli svůj věk, takže, hele, každopádně, jestli tady nějaký vykazoval příznaky, tak to byl tak jeden, jo, toho druhého jsem prostě zlikvidoval, protože hlavně, protože, abych jim tady místo uvolnil, dobře vyrostli tady. Čili tady ty dva kotce byly očkovány. Jak oba rodiče. Když se vemu, a to jsou ještě mrňousové, to je mělka s komíníkem. Jak mělka, tak komíník v očkování. Zatím jsem tady žádného králíka nevyřadil. Jo, tady dobrý. Ale je to mladší generace, jo, to má taky vliv. Ono, ta mixoška je ohrožuje až od nějakého věku. Nebo já nevím, jo, abych řekl pravdu. Ale očkovat by se měli králice od 70. dne. Po druhý, jako když jsou očkovány poprvé někdy na 35. den. Tady, kousalka a AKčko. Oba králíci očkováni, oba rodiče. Tady jsem zatím nevyřadil nic. Tak, Bečka a AKčko. Bečka očkována, AKčko ne. Tady jsem nějakýho králíka vyřadil, možná dva. No, ale většina tady pořád jakože zůstává, jo. Tady vločka a komín. Oba králíci očkování. No, tady už je prostě vyřazuju proto, protože už to jsou velký králíci. A jeden se mně nezdál. Tak ten je tady. To je on. Ten se mně nezdál, ale je dobrý. No. A další králici, tadyhle se z toho spojení vločka a komín, jsou tady, jo? Tady jeden, tady druhý. Čili
oba očkování, tady to prakticky neřádilo. Tady máme Týna a AKčko. Já si nejsem úplně 100% jistý, ale Týna už by mohla být očkovaná. Já myslím, že Týna už očkovaná je. Zatím jsem tady kvůli mixožce nic nevyřadil. A asi ani ne kvůli ničemu jinému. Jo. Je tady 6 králíků. Jo. Nějaký králíky jsem tady vyřadil ještě kvůli tomu, že skřípali zubama. Jo. Ale to byly dva, už přesně nevím odkač. Jeden byl určitě odsaď. Jo, ale kvůli mixožce jsem nevyřazoval. Takže přátelé, takhle to vypadá. Jo. Takhle to vypadá. Trošku statistiku, jakoby, kterou bych se z toho chtěl vytvořit. Jakože úplně 100% to říct nemůžu. Trošku ji narušuje to, že jsem tady ty dva kotce vytřískal prostě preventivně. Nicméně, když to vemu podle toho, kde jsou neočkovány ty králici, tak tady mě zůstaly dva, všechny ostatní. Postupně šli, jo. Nevím, kolik jich tady bylo. No, tady vedle už byly očkována aspoň bečka. No a dobrý, jako zatím, jo. Je tady 6 králíků. Tady to bylo taky dobrý, bez problémů. No, když to shrnu, čistě teoreticky, jako, tak to vypadá tak, že opravdu po těch očkovaných rodičích tady možná, že nějaká ta imunita těm králíkům zůstala. Ona, podívejte, ona nemusí být už 100% samozřejmě, jo? Ta přenesená imunita. Já jsem se nikde nedozvěděl kloudnou informaci, kdy ta imunita končí. Jo? Oni jakoby tvrdějí, někteří tvrdí, že ta imunita končí v době, kdy vlastně králíci jsou odstaveny od matky, tak zhruba do 14 dnů ještě by měly být imunní vůči mixe a pravděpodobně i vůči moru, pokud byla samice očkována. Jo? Ono tu imunitu údajně získávají tím mlezivem a tím mlékem. Údajně. Jo? Já úplně přesně nevím. No, ale těch tvrzení je víc. Jo? Tam je to těžký, jo. Někdo tvrdí, že tu imunitu mají pak jakoby delší dobu, jakou dobu, nikdo neví, jo. A každopádně ta imunita bude ne 100%, nemusí platit pro celý vrch, jo. Vždycky to nějaký králík může odsadat. Hele, já když to tady jakoby vyhodnotím, tak mně se osobně zdá, že to tady jakoby postihlo převážně ty kotce, kde byly oba rodiče neočkování. Tam, kde byl aspoň jeden rodič očkován, což můžu říct třeba tady o bečce, ta je očkována, AKčko není, tak tady většina je, jo. Některý jsem vyřadil, ale většina tady zůstala. Podívejte, 5 králíků tady zůstalo. Tady Týna, jo, očkována byla a tady prostě to vůbec jakoby nepostihlo tadyhle ten kotec. AKčko očkované nebylo. No, tady Vločka očkována byla, Komín taky a tady vůbec se to jakoby bez problémů. Kousalka očkována, AKčko ne. Ona jich teďka kouselka moc neměla. Já bohužel neznám teďka počty těch králíků, který jsem odstavoval. No jsou tady 4, no, ale ona měla 4 nebo 5 králíků. Měla hrozně málo teďka. Nějak se jí nedařilo kouselce. Mělka Komín taky měla menší vrch. 2, 4, jich tady 5. Nějaký jsem, vím, že tady jsem vyřadil jednoho. Mám dojem, buď to odsaď nebo odsaď jsem jednoho vyřadil kvůli tomu, že mě tady skřípal zubama. Jo, vzhledem k tomu, že já tady řeším problém s mixou, tak skřípání zubama okamžitě likviduju. Co je ty zvědavče, vole? Co jsi do rypáku? Takže já si myslím, že ty, co jsou po naočkovaných rodičích, tam je to přežití evidentně vyšší.
No. Je právě škoda, že jsem si nevedl přesnou statistiku, od kterých kam jsem kolik jich vyřadil. To by byla paráda potom, jo. No jo, no. To je všechno. Mějte se pěkně.